It's all about humanity. About humanity. You know that you control me. Guilty self-affliction. Prey on me when I'm lonely. But now I'm your willing victim. My friends already told me, but I don't wanna listen. 'Cause I love the way you hold me. And I don't need a reason. 'Cause I don't wanna be. You control me. Guilty self-affliction. Prey on me when I'm lonely. But now I'm your willing victim. My friends already told me, but I don't wanna listen. 'Cause I love the way you hold me. And I don't need a reason. 'Cause I don't wanna be. To ti umřelo vlastně, když jsi do Švédska. Přesně tak, v ten den, co jsem odjížděl do Švédska, tak chci. No. Takže jako, a říkám, sám, nebo jak sám říkáš, nevím o tom, že by okrádali samozřejmě stát se to, protože o čem vyšel je to napolování. No, nevím, tady je nehod. Už asi 3. nebo 4. nehoda, ty vole, za ten kousek. A kde seš, nebo co, že nehody? Ne, v Praze na jižní spojce. A to jsou samý nehodáři tady. Tak to ještě na páteční Praha. Ty vole, ty jako... 4 hodiny, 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 4 hodiny,
trojice bunkluce společně Troubíš, vole, Už ani nevím, koho to napadlo, ale druhý den jsme se na to nekoukali, vůbec nevěděli, o čem to je. Reakční dělství je, prostě když je reakční kanál, si nic nezjistí, točí video. To je velký problém. Stalo se to mně, stalo se to Stajovi, stalo se to Sejbedanovi. Si jako zapnout stream a tam jako reagovat, může to být sranda samozřejmě s chatem. Že každá reakce musí být, vole, tisíce a tisíce hodin researche, to ne. Ty vole. You know that you control me. Guilty self-affliction. Prey on me when I'm lonely. But now I'm your willing victim. My friends already told me, but I don't wanna listen. 'Cause I love the way you hold me. And I don't need a reason. 'Cause I don't wanna be. You know that you control me. Guilty self-affliction. Prey on me when I'm lonely. But now I'm your willing victim. My friends already told me, but I don't wanna listen. 'Cause I love the way you hold me. And I don't need a reason. 'Cause I don't wanna be.
let you control me. Nebude to asi úplně jako luxus z hlediska dojezdů, ano, ale nemuselo by to být ani jako nějaká tragédie. A ty tady děláš co? Tohle je pruh rovně, ne doleva. Dement, ty vole. Ty vole, kámo. Vole. Tohle bych svým autíčku neudělal nikdy.